do it this time. Zkusit jít nahoru, jestli vyskočí na ten gauč. Běž nahoru, Betty. Blechač. Třeba pojď jeden. No běž nahoru, Betty. Vyskoč, honem. Vyskoč nahoru. Vyskoč. Hop, no hop, vyskoč, Betty. No hop, joj, vidíš, kocur jeden. Co tam děláš? Hajnky, vidělej. Čekaj, lehni si na břicho, ona ti půjde na zadek. Laďo, lehni si na břicho, ona ti vleze na zadek. Jo. Masáž ti udělá. Laďo. Slyšíš? Laďo. Láďo, prosím tě. Ale ty. To má se, že ano. Tak ano, sedni si asi. Nedělej s ní, Laďo. Spadne. Máš nesletí hlavu do stůlu. No, ty si teda, ty jdeš na koníčko vybetý. Betty, kam jedeš? Betty? Sedni. Sedal. Sedni. Láďo, spadne z výšky, to už je vysoko na ní. Běž dolů, Betty. No běž dolů, tak.